Je mi to líto. Já jsem byl tak sobecký. Uplynulých 7 let jsem po tobě šlapal svými slovy i svými činy. Miloval jsem jiné věci, zatímco jsem měl milovat tebe. V posledních pár týdnech mi Bůh dal lásku, jakou jsem předtím neměl. A poprosil jsem ho o odpuštění. A jenom doufám, já se modlím, abys mi byla nějak schopná odpustit. Catherine, já nechci žít po zbytek života bez tebe. Ty rozvodové papíry mám dát příští týden právníkovi. Já jenom potřebuju prostě trochu času. Dám ti času, kolik chceš. Dobře, vysvětli nám Zukov. Nedokáže to. Záchrana, uhašení, kontrola, oprava, vystavení. Kapitáne, můžeš na chvilku? Hned teď? Ano, pane. Co pak je? Catherine je venku. Moje Catherine? Ano, pane. Jestli jsem ti neřekla, že jsi dobrý člověk, tak jsi. A jestli jsem ti neřekla, že jsem ti odpustila, tak ano. Jestli jsem ti neřekla, že tě miluju. Miluju tě. Něco se v tobě změnilo, Calebe. A přeju si, aby se teď to též stalo i se mnou. To jde. Je moc pozdě. Žádat tě, abys se mnou zestárnul. Poručíku, na co koukáte? Páky, tady není nic k vidění. Proč? Co se no, mě? Vraťte se k práci, Caleb tam zakládá oheň. Proč tu zakládá pořád? To pořád není tenhle druh ohně, vraťte se k práci, jo? Puste se do úklidu. I'm
Kejlebe. Já tomu chlapci nerozumím. Ahoj, vítejte. Ahoj, vítejte.